Dobré odpoledne. Vítejte u webináře projektu SIPO, projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Dneska se už po několikáté zaměříme na český jazyk a literaturu. Dnešním webinářem projektu SIPO nás provede Jana Sladová. Zdravím do Olomouce. Dobrý den, paní doktorko. Dobrý den, doufám, že se slyšíme. Slyšíme se dobře. Vy vedete katedru českého jazyka a literatury na Pedagogické fakultě Univerzity Palackého v Olomouci. Zaměřujete se na dramatické umění a literaturu 20. století, a také na didaktiku literární výchovy, nebo třeba oblast literární výchova a média, nebo literatura a média. Samozřejmě mezi vaše dlouhodobé zájmy patří také literatura pro děti a mládež. My se aktuálně v této době bohužel nacházíme v době velmi neklidné, v době pulzující po několika vlnách koronavirové pandemie a také bohužel v době válečného konfliktu v Evropě na Ukrajině. Když se zastavíme právě třeba u té pandemie, dá se říci, že se už teď propsala právě do té literatury pro děti a mládež, nebo očekáváte, že se propíše a jakým způsobem případně? Ano, rozumím vaši otázce, já jsem o ní přemýšlela, protože jsme se vlastně domlouvali, že se u ní zastavíme. Nevím o tom, že už by se tematicky projevila v rámci literatury pro děti a mládež. Myslím si, že to bude tak jako vždy, že když jsou nějaké významné prostě dějinné zvraty, okamžiky, to nemusí být vždycky válečný konflikt, ale mohou to být třeba zrovna i nějaké, řekněme, pandemie, zdravotní, nebo to mohou být nějaké větší sociální problémy, konflikty a tak dále, tak dříve nebo později to vždycky odraz umění má. Tedy. A k umění, k literatuře patří samozřejmě jako nedílná součást i literatura pro děti a mládež, takže dá se, myslím si, očekávat, že počase určité znaky v rámci třeba tematického vymezení a tak dále uvidíme, ale osobně bych čekala možná více takové, řekněme, širší tematické zaměření, které se možná bude zabývat určitými pocity, třeba osamělosti, toho, jak jsme byli obříznuti, řekněme, od světa. Děti to prožívali také velmi intenzivně, od svých kamarádů, určité změny třeba v tom, jak mohou a nemohou naplňovat svůj volný čas. Čekala bych, že se vlastně bude prohlubovat takovéto téma, které začalo už před pandemií a kterého jsme si všimali my dospělí, protože my obvykle tu literaturu pro děti a mládež tvoříme. A sice nějaká míra odosobnění, která je třeba spojená, řekněme, s určitými médii, sociálními sítěmi, otázka identity třeba, kterou si hledají mnozí mladí lidé prostřednictvím sociálních sítí. Takže spíš bych čekala, že to půjde možná tímto směrem, protože tady už se určitá díla objevovala, hlavně třeba ve světové literatuře pro děti a mládež, i u nás už hlavně pro mladé lidi tohle téma otevřela třeba Petra Braunová nebo někteří další autoři. Takže to bych očekávala, že se asi objeví více. A já pevně věřím, že další odpověď bude o něco veselější. Zajímalo by mě, jestli, tak říkajíc na první dobrou, vás v poslední době něco zaujalo právě z té oblasti literatury pro děti a mládež, jestli vyloženě něco vybočuje, nějakým způsobem se vymyká, třeba i nějaký trend. Já musím říct, že opravdu literatura pro děti a mládež je úžasná, prostě ta současná, že je velice pestrá, takže mě možná ani tak nic nešokuje, a jak jste naznačila, zvlášť v tom negativním slova smyslu. Myslím si, že jsou určité trendy třeba v oblasti, já nevím, triviální literatury, takové to opravdu jednoduché, konzumní, které ale nejsou zase až tolik, bych řekla, překvapivé. Mohli bychom se samozřejmě na tohle téma poměrně zajímavě, si myslím, bavit. Ale to, co naopak bych řekla, že by možná bylo také odpovědi na tu vaši otázku, je to, že jsem mile překvapovaná. Jo? Takže možná když šokovaná, tak mile šokovaná. Protože opravdu vychází celá řada krásných knížek. Já jsem to nechtěla nechat jenom v takové obecné rovině. Takže za všechny, já myslím, že mnohé naše kolegyně, které jsou připojené, nebo kolegové, budou některé ty tituly znát, ale kdyby náhodou ne, nebo budou třeba se mnou sdílet mou spokojenost s těmi knížkami, takže určitě bych připomněla třeba Vynalezárium, kde se prostě spojuje věda, technika s literární teorií, s výtvarným pojetím, spousta nápadů,
spousta možností pro využití, jak teda v rámci individuální četby, tak pro práci ve škole. Nebo mě vždycky potěší, když se podaří oživit něco z klasiky, protože o mnohých autorech si myslíme, že už jsou mrtví pro dnešní generaci. A já bych tady za všechny připomněla třeba od Jaroslava Vrchlického jeho Začarovaného Tatrmánka. To je teda knížka, kterou opravdu skvěle sestavil Petr Šrámek a je krásně ilustrovaná. A nabízí vlastně setkání s poezí dávno, dávno minulou, ale přitom stále zajímavou aktuální. A pokud se takhle oživí prostě skvělými výtvarnými počiny, tak je to absolutně živá knížka, je sice určená dětem od 7 let, ale já teda jsem si v ní početla s velkou radostí, takže věřím, že jsem nebyla jediná. Tím také chci říct, že někdy je těžké vymezovat, která kniha je pro kterou věkovou kategorii. Takže i mnohé tituly, o kterých možná dneska tady budu mluvit, tak vlastně nemají třeba přímo tu hranici první stupeň základní školy, druhý stupeň základní školy. A nedá mi to, protože tohle se mi strašně nahrála tou otázkou, takže nechci na začátku moc zdržovat. Ale když jste tady zmiňovala tu válku na Ukrajině a vůbec víme, že už se delší dobu vlastně potýkáme s různými takovými vlastně expanzemi, bych řekla, vystěhovalectví z různých důvodů, tak bych upozornila na knížku opravdu skvělého autora Shona Tena, která, já vím, že jste tady v některých webinářích, já jsem tak trošku nakoukla, takže jste toho autora díky mé kolegyni už také vzpomínali, ale myslím, že tady nezazněl tenhle titul a to je Nový svět, což si myslím, že je opravdu krásně výtvarně pojatá knížka, která vlastně s minimem slov, téměř beze slov, zpracovává téma uprchlíků, emigrantů, prostě lidí, kteří se z nějakého důvodu nemohou plně a prostě v klidu věnovat své práci, svému životu, tam, kde se narodili, tam, kde žili. A něco je prostě vyhání z toho prostoru. A myslím si, že tohle je knížka, kterou pochopí i děti různých věkových kategorií a že je tam spousta námětů, o čem si povídat. Takže chci doporučit i svým kolegům, třeba kteří by tohle autora nebo tu knížku náhodou neznali nebo zatím je měl, aby se na ně opravdu podívali, protože to je velice jako podnětná záležitost a zároveň je to krásné, pokud jde o to grafické výtvarné zpracování. No a takhle bych tady samozřejmě mohla jmenovat i řadu našich autorů. Já mám obrovskou radost z toho, že se vracíme k historii a že to v rámci té literatury pro děti a mládež děláme, myslím si, zajímavě, třeba i prostřednictvím komiksů, že se na tom podílí opravdu významné výtvarné osobnosti, autoři. Takže opravdu myslím si, že literatura pro děti a mládež toho prostě nabízí spoustu a věřím, že to bude i nadále. Je to výborná zpráva. Já vám přeju, abyste právě mohla i v budoucnosti doporučovat spoustu skvělé literatury nejen účastníkům dnešního webináře projektu SIPO, ale i svým kolegům a studentům. Pro teď se za Národní pedagogický institut České republiky loučím. Zdravím ještě jednou do Olomouce. Děkuji za váš čas a poprosím o nasdílení prezentace těch námětů. Ostatně bude ještě více. Dobře, děkuji. Takže já si teď s dovolením převezmu slovo. Ještě jednou se se všemi přivítám, viděla jsem, kolik tam bylo milých pozdravů hned na začátku našeho setkání, takže mě velice těší zájem o téma, které jsme si na dnešek stanovili nebo vymezili a doufám, že to bude zajímavé setkání nad dětskou literaturou. Věřím, že tady bude spousta titulů, kterých už jste mnozí slyšeli, nebo s nimi možná máte i přímo svou vlastní pedagogickou zkušenost, ale doufám, že třeba pro některé z vás to bude i zajímavé a že možná pro sebe něco prostě podnětného objevíte. Já jsem se v rámci toho dnešního setkání možná ještě chtěla trošičku blíž představit, protože já se právě v těch posledních letech věnuji možná už víc než té literatuře pro dospělé čtenáře v rámci nových akreditací, které máme na katedře a které jsou hodně zaměřené právě na posílení literatury pro děti a mládež, tak se hodně věnuji právě té literatuře jak české, tak světové. A to ve smyslu především těch titulů, které označujeme obvykle jako intencionální literatura pro děti a mládež. To znamená ta, která je opravdu tomuto čtenářskému okruhu věnována a nějakým způsobem zohledňuje, respektuje nebo upravuje kvůli tomu i texty tak, aby byly pro různé věkové čtenářské kategorie dětí a mládeže
vhodné, přístupné, pro ně prostě zajímavé a aby je vedli ke čtenářství, protože to je vlastně hlavní cíl toho, i o co se budu pokoušet tady v tom webináři, to znamená připomenout některé tituly, které se, jak se domnívám, zaslouží tu pozornost a které se někdy trošku třeba ztrácí, protože vlastně každý rok, jak už jsem zmínila, vychází nové a nové knihy. Mnohé ty tituly si určitou pozornost zaslouží i proto, že se na jejich kvalitě, řekněme, shodly i různé zajímavé osobnosti lidé, vlastně pracující s literaturou a zároveň s dětským čtenářem. To znamená, že prošli třeba různými anketami, soutěžemi a hlavně, že se mnohé opravdu osvědčily i u samotných dětských čtenářů. To znamená, že byly třeba hodně půjčované v knihovnách a podobně. Takže možná i v případě titulů, které nejsou úplně letošní, nové, tak stojí za to je připomenout, protože, jak říkám, počase se třeba stane, že určitý titul nám z paměti vypadne a zase nahrazen nějakým jiným. A protože to dnešní téma, já bych možná se tady posunula, tak to už tam nějak moc, pardon. Tak, snad už jsme, tady jsme na této stránce, se omlouvám trošičku, to ta technika, ale snad se to zvládne. Takže dovolila jsem si na začátek nejdříve tak nějak shrnout, co by snad mělo být cílem toho dnešního webináře, aspoň z mého pohledu. To znamená upozornit na to, že vlastně intencionální literatura je opravdu velice kvalitní a pestrá. Že samozřejmě vedle umělecky kvalitní literatury je velká plejáda knížek, které se spíše řadí do triviality, komerční literatury, oddechové literatury, ale samozřejmě i ta má své místo v rámci čtenářství dětí a mládeže a je důležité, že vůbec ukazuje těmto čtenářům, že prostě nějaké souznění s knížkou může být zajímavé. Vždycky to nemusí být vrchol umělecké literatury, ale je tam třeba v těch knihách pro ně něco, co je oslovuje, s čím se mohou, jak se někdy říká, stotožnit. Ale vždycky to nemusí být stotožnění s tím hrdinou. Může tam být prostě nějaké téma, které si prostřednictvím toho příběhu prožijí, protože v reálném životě někdy můžeme říct i bohudík se jim vyhýbá. Jsou tam určité modelové situace jednání, o kterých mohou přemýšlet, jak by se třeba v podobné situaci zachovali oni, co jim na nějakém řešení takové situace vadí, nebo zase naopak, proč se jim zdá správné, vhodné. Nabízím to setkání s mnoha charaktery, které třeba někdy nachází potom pro sebe paralelu v tomto směru i v rámci toho běžného života, ale vedle toho i možná s takovými typy lidí a lidí s různými zálibami, s nějakým životním programem a podobně, se kterými se oni třeba v běžném životě nesetkávají. Takže to všechno pro ně může být zajímavé a pro nás, jako pro pedagogy nebo pro ty, kteří mají obecně zájem na tom podporovat čtení a čtenářství, tak je pak určitě dobré, když takhle zajímavé knížky dokážeme té mladé generaci nabídnout a když najednou oni zjistí, že prostě čtení může být součástí životního stylu, že jim to může dát něco, co je pro ně prostě přínosné, zajímavé, anebo je to prostě součást relaxu, že to nemusí být třeba jenom ta činnost, které se nejčastěji věnovali, a to může být od sportu a já nevím po co. Že prostě ten život má být pestrý a že i tyhle různé aktivity a činnosti by takové měly být. No a vedle toho je tam samozřejmě i otázka, která se pak týká, řekněme, naukové složky literatury, to znamená, že se samozřejmě také prostřednictvím literatury mohou děti dozvídat nebo mladí lidé dozvídat mnoho o světě, o životě a to je samozřejmě také velice přínosné. A jsou tam ještě další aspekty, o kterých bychom také mohli mluvit, to znamená uvědomit si, že literatura nabízí nějaké hodnoty, že ty hodnoty mají nějaký vývoj, nějakou tradici a tak dále. Takže prostě těch různých možností a témat je hodně. A pokud bychom přemýšleli o tom, co je, a to já se tady zkusím přesunout k dalšímu slajdu, tak co je vlastně, řekněme, takové atraktivní, jak se zdá,
z hlediska dlouhodobého sledování vlastně dětského čtenářství, je takové osvědčené a co je velice často využívané i autory a naplňované vlastně v rámci literatury, tak to je jeden z žánrů a můžeme říct, že vlastně možná jediný žánr, který je specifický právě pro tu intencionální literaturu pro děti a mládež, a to je příběh s dětským a dospívajícím hrdinou. Protože my samozřejmě mladé hrdiny známe z literatury pro dospělé čtenáře, ale to není to, o čem tady teď chceme mluvit. Teď se vlastně zaměříme na takové příběhy, kde právě to, že ten mladý dospívající hrdina je blízký té určité třeba čtenářské kategorii a to vždycky nemusí být vrstevní. Tady podotýkám, samozřejmě děti někdy rádi čtou třeba o dětech trošku starších, než jsou oni sami a tak dále. Takže tam samozřejmě zase se velice jako těžko někdy dělá úplně nějaká přísná hranice, jak už jsem se tady snažila naznačit, tak v každém případě ale příběh dětským a dospívajícím hrdinou je něčím, co se tady uplatňuje vlastně v rámci vývoje literatury pro děti a mládež od počátku. Pokud bychom ten počátek, když nechci jít opravdu až někam hodně daleko, ale opravdu od doby, kdy se objevují nějaké žánry, nějaká témata skutečně blízká těm mladým čtenářům, to znamená, řekněme někde od toho přelomu 19. a 20. století. A v té době vlastně ta intencionální literatura pro děti a mládež nabývá stále i kvantitativně, a myslím, že i kvalitativně větších a větších hodnot, tak je, myslím, ten příběh s dětským a rozpívajícím hrdinou takovou stálicí. Je to něco, co opravdu i napříč různými žánry se uplatňuje velmi pozitivně a má to odezvu u čtenářů a rádi vlastně čtou o podobných hrdinách. Takže k tomu tady je několik poznámek a já bych se možná zastavila na této stránce u poznámky, té předposlední, kde jenom připomínám, že se dneska budeme vlastně zaměřovat na příběhy, které vychází z takových těch běžných, které já jsem tady použila výraz civilních životních situací. Chtěla bych tedy říct, že samozřejmě si uvědomuji a bylo by to na další dlouhé a široké a zajímavé možná odpovídání, byla by tady celá řada knížek, příběhů, kde vystupují dětští hrdinové nebo dospívající hrdinové, ale je to v rámci jiných žánrů. Kdybych je měla nějak shrnout, tak bychom mohli říct, že mám na mysli ty žánry, kde se uplatňuje nějaký magický prvek. Může to být autorská pohádka, může to být dnes velmi, velmi oblíbená fantazie, literatura a případně i další samozřejmě možnosti. Nebo takový typ literatury, který někdy bývá spojován s takzvanou postmodernou, nebo mluvíme o moderní současné literatuře, která jde napříč žánry a uplatňuje právě nejrůznější prvky. A to může být od těch prvků třeba nějakého magického realismu až prostě přes magii jako takovou v rámci a poetiku s ní spojenou, až vlastně po třeba takové ty pohádky moderního typu. Tak o těchto příbězích bych dneska nemluvila, protože skutečně potřeba si to nějak vymezit. A je to, bych řekla, ta specifická oblast. Já bych se dneska zaměřovala spíše na takové ty běžné, reálné příběhy dětí nebo těch mladých, které já mám ten problém s tím, jak jako to neustále označovat, takže se budu možná trošičku opakovat v tomto směru, ale budeme si, myslím, rozumět, že vám na mysli tedy hrdiny literární, kteří opravdu oslovují ty své vrstevníky čtenáře potom díky tomu, že autoři prostě dokázali dobře vymyslet, dát jim zajímavé charaktery a postavit je do nějakých opravdu prostě zajímavých životních situací. Ne vždycky jsou to situace třeba šťastné, to si taky dneska ukážeme, ale myslím, že v rámci této literatury je hodně důležité, aby tam pro toho čtenáře, to já to teda pokládám za důležité, aby tam pro toho čtenáře bylo něco pozitivního, takové to světilko na konci tunelu. To znamená, je jistě možné a mnohdy opravdu vyhledávaná ta témata, jak víme čtenáři, velice častá
která jsou někdy až třeba drásavá nebo opravdu dramatická a tak dále. Ale myslím si, že i většina těch nových čtenářů je ráda, když tam něco pozitivního z toho příběhu vyplývá. No, protože tam samozřejmě i nějaké třeba, řekněme, poselství, morální, etické, tak to já teda taky vítám samozřejmě. Nemělo by být prvoplánové a nemělo by být tak jako předidaktizováno v tomto směru, už tak řeknu. Ale když to vyplývá prostě z toho příběhu, který je dobře napsaný, tak si myslím, že je to taková skvělá přidaná hodnota a že to potom povyšuje i určité příběhy vlastně do té vyšší roviny té umělecké literatury na rozdíl od takových těch konzumních stále vlastně schematicky opakovaných příběhů, které taky mohou mít nějaký zajímavý prvek v sobě obsažený a možná ještě dojde třeba na nějakou diskusi na toto téma. Ale na druhou stranu, já teda vítám, že tam právě něco, co tu knížku posouvá trošičku jako vyšší roviny. Potom taky se domnívám, že jsou to právě ty knížky, které si se zájmem přečtou i třeba dospělí. No, ten dětský čtenář by se z toho samozřejmě tomu autorovi neměl vytratit, to si myslím, že je hodně podstatné. Ale na druhou stranu znám mnoho knížek, děti a mládež, a znám mnoho dospělých ze svého okolí, počínaje našimi studenty a končí třeba přáteli a bývalými kolegy a tak dále, že opravdu rádi sáhnou vlastně po takové knížce a se zájmem si ji přečtou. Takže doufám, že nějaké takovéhle typy, takovýhle knížek tady dneska také zazní a budeme o nich hovořit. Právě ta poslední poznámka, která se týká vypravěče, tak tady v tomto případě vypravěč ve smyslu autor a vypravěč může být samozřejmě i dětská postava. V tomto případě mám tedy na mysli vypravěče, který se opravdu obrací k tomu recipientovi, k tomu svému čtenáři, myslí na něj a chce se na problém, na příběh, který vymyslel, zápletky a jejich řešení, prostě podívat právě tady těma čtenářskýma očima, tak, aby nějak tak souzněl. Jo? To jsem myslela tím partnerským poměrem a aby jenom nementoroval třeba, nebo aby nebyl úplně odtržený vlastně od reality, od toho, jak ten svět vidí právě třeba děti a nebo mladí lidé. Tak, zkusím se tady posunout ještě kousek dál. Tady ještě potom několik poznámek, které se týkají určitých témat, která se dneska v té současné literatuře, jak si určitě všimli, opravdu velice často objevují a my si uvědomujeme, že v průběhu u nás bychom mohli říct třeba těch posledních 30 let po roce 89, to bychom tak nějak mohli vzít jako hranici určitou pro literaturu, o které budeme hovořit, a ještě možná dostanu k tomu, proč, z jakého důvodu, tak sledujeme, že takový ten to moderní pojetí, ten přístup vlastně těch současných autorů je daný tím, že se snaží nic neskrývat, se vlastně snaží objevovat témata, o kterých vlastně ta mladá generace přemýšlí, mluví, a hlavně která žije velice často. No? A někdy se ta literatura v dřívější době, v těch předcházejících letech toho 20. století, 10. letí 20. století, mnohdy tvářila tak, že vlastně ta závažná témata se prostě dětí netýkají, nebo že jim snad může i ubližovat, když se ta témata dostanou právě do jejich četby. Obvykle se nakonec vždycky ukazuje, že ona si ta témata k těm dětem tu cestu prostě najdou. No, může to být i prostřednictvím jiných médií nebo jiných druhů umění. A že samozřejmě literatura by vždycky měla odrážet život, protože to je smysl umění. Jeden, minimálně jeden důležitý a právě tím naším příběhem s dětským hrdinou, o kterém budeme hovořit, tak je to hodně spojeno. Takže já jsem tady jenom vyjmenovala několik takových témat, která opravdu před pár desítkami let téměř v literatuře pro děti a mládež nebyla zastoupena, anebo jenom výjimečně, že se mnohdy o těch dílech velmi, velmi diskutovalo, zda prostě mají nebo nemají být dětmi čteno, že se hodí do školy, třeba do literární výchovy a tak dále.
Dneska si myslím, že v tomto smyslu jsme se hodně posunuli a že už asi většinou vnímáme tuhle otázku tak, že není problém závažnost toho tématu. Problém může být ve zpracování toho tématu, případně v tom, zda ta kniha byla nejenom třeba doporučena nebo dostala se, protože mnohdy se samozřejmě knihy dostávají dětem, aniž my to jakýmkoliv způsobem ovlivňujeme. Zda se dostala k tomu čtenáři tak nějak ten pravý čas, když řeknu. A druhá věc ještě také je, zda s tím tématem závažným ten čtenář nezůstal sám. To myslím, že je něco, co my můžeme z pozice školy a měli bychom tedy zásadně si korigovat, ovlivňovat, myslet na to. To znamená, jedna věc je doporučit knihu nebo ji dokonce zadat třeba jako povinnou, no, nic proti tomu, ale důležité pro mě vždycky je, co se s tím bude dít dál potom. To znamená, aby zvlášť pokud je tam opravdu nějaké zásadní téma, tak abychom se jako učitelé pak nebáli se taky s dětmi o těch tématech bavit. Abychom počítali s tím, že to někdy může být složité, ta diskuse, že nám potřeba nemusí být vždycky ani příjemné, ale že je to prostě potřeba, protože to je právě to, co se prostě vždycky děje, že když vidíme nějaký závažný film nebo něco jiného, tak se druhý den potkáme se známými, s přáteli, se spolupracovníky, mluvím o tom. Obdobně by to mělo být i s četbou dětí, prostě zjišťovat, co čtou, jak to na ně zapůsobilo, o čem přemýšleli, když ty knížky četli a tak dále. Já věřím, že samozřejmě je mezi vámi a už jenom proto, že jste aktivní, že jste se prostě v podvečerních hodinách zapojili do nějaké další akce, která má být, než tam přímo vzdělávací, to bych si netroufala říct, ale řekněme minimálně třeba nějak probíráme ta témata navíc vlastně. To znamená, že jste zřejmě lidé zainteresovaní, kteří na těchto věcech záleží. Ale myslím, že mnozí znáte i řadu svých kolegů, kteří to takto nevidí. A tam je právě potom škoda, že někdy to téma jde tak nějak dostracená a že i to dítě čtenář nemá třeba tu šanci projevit svůj názor. Ani neříkám, dozvědět se, co si myslíme, je to jedna věc, ale myslím si, že hodně podstatné je, aby ten čtenář měl šanci říct, co on si o tom příběhu myslí. A abychom vnímali, jak vlastně o té knižce, těch postavách, o nějaké životní situaci vlastně přemýšlí. Takže to já osobně pokládám za strašně podstatné. A zase musím říct i sama za sebe, že i k tomhle, třeba já osobně jsem se taky musela hodně posunout, protože v době, kdy jsem skončila fakultu a začínala jsem učit a učila jsem nějakou dobu jak na základních školách několika, tak na střední škole, na gymnáziu, krátce jsem byla i na učňovském zařízení, takže jsem vždycky nepreferovala tenhle pohled. Myslím, že to ani v těch předcházejících letech nebo desetiletích nebylo tak úplně běžné, ale zase nemůžu říct, že bych úplně opomněla. Jo? Vždycky mě bavilo se jako bavit o těch knížkách, ale možná si zpětně říkám, že jsem tomu třeba měla věnovat daleko víc pozornosti a z mého pohledu prostě méně je někdy více. Teď myslím, co do kvantity. No? Takže není možná ani nejpodstatnější, jak mnoho knížek děti přečtou, pokud čtou věci zajímavé, kvalitní a pokud o nich přemýšlí a mluví o nich. To si myslím, že je hodně důležitá věc. Aby i ti třeba ti slabší čtenáři nebo ti, kteří ke knize nějak automaticky, třeba díky tomu, že nemají nějaké zvlášť třeba podnětné rodinné prostředí a tak dále, tak aby se díky škole prostě k tomu čtení dostali a dostali se ke knížkám, které je mohou bavit a kterým prostě něco můžou dát. A znovu říkám, podle mě je strašně důležité, aby si o tom potom mohli povídat. Se spolužáky, učiteli a tak dále. A když se do toho dokonce ještě podaří nějakou formou, což se někdy na některých školách daří, ještě dotáhnout i rodiče prostřednictvím nějakých třeba projektů a podobně, no tak to je úplně ideální, ale to myslím, že máme ještě před sebou dost velký kus práce. Ale třeba máte takové dobré zkušenosti.
Jinak jsem ještě chtěla podotknout, že samozřejmě dneska, vzhledem k tomu tematickému zaměření, které zmíním, tak tam bude hodně knih, které opravdu v sobě nesou to závažná témata. Ale chci říct, že samozřejmě stejně důležité jsou i knížky, které ukazují třeba rodinu a rodinné vztahy takových těch běžných situací. To znamená, nemusí tam být třeba zrovna nějaký zásadní problém, jo, nebo nějaká tragická událost. A že je taky hodně důležité, aby se dětem dostali nejenom ta závažná témata, ale také knížky, které jsou třeba plné humoru, nadhledu, i třeba nějaké ironie, kterou oni se postupně učí. Tak to si myslím, že je taky přínosná. To pak samozřejmě může být někdy i taková ta zábavná záležitost, ale mnohdy i v těch kvalitních knížkách, které nejvíc chceme propagovat, tak ten humor nechybí a to je dobře. Tak. Potom tady se dostávám už k tomu obrazu rodiny v současné příběhové próze. Tady musím říct, že opravdu hodně fragmentované téma je neúplná nefunkční rodina. Ono to je svým způsobem logické, protože když se o něčem dlouho nemluví, nepíše, tváříme se, že to neexistuje, tak pak vždycky přijde nějaký zlom, vždycky přijde doba, kdy najednou prostě v té společnosti je cítit i v tom umění, třeba je cítit, že je potřeba to vlastně k těm lidem dostat. Mnozí autoři cítí vlastně jakousi někdy i povinnost se k těm věcem vyjadřovat, nabízet je čtenářům té věkové kategorie, na kterou se zaměřují. Takže tohle je opravdu věc, které si nemůžeme nevšimnout, že samozřejmě různé konflikty, zátěžové situace a na to navazující psychologická zátěž, která je s tím velice často pro toho dětského hrdinu nebo mladého hrdinu napojená nebo s tím souvisí, tak to je samozřejmě věc, s kterou se setkáváme velice často. Co je tam vždycky důležité, že obvykle, hlavně v těch dobrých knihách, to není krize pro krizi. To znamená, že vždycky ta nějaká složitá situace, třeba rodina, je nakonec nějakým způsobem řešena. A že se vlastně tomu čtenáři pak nabízí právě i jakési modelové chování, třeba které on prostřednictvím těch hrdinů a toho příběhu může prožívat a může se k němu, jak říkám, nějakým způsobem prostě postavit, zaujmout tomu nějaké své postavení, svůj názor. Takže tam potom může vidět, jak se třeba konflikt dá řešit tak, že jsme aktivní, že jdeme i třeba do věcí složitých, nepříjemných, někdy bolestivých, ale že to může mít potom ten pozitivní výsledek. A nebo že naopak to můžeme k věcem přistupovat pasivně a že to také má své důsledky. A že nás stejně většinou ten problém nějakým způsobem dožene. Takže to je tady samozřejmě velice často spojeno i s tím rodinným prostředím. Je možná dobré připomenout, že ani, a já jsem ráda, že už nejsou vždycky ty pohledy takové jako jednostranné, že neúplná nefunkční rodina je něco, co je vždycky lepší než žádná rodina, když to tak řeknu. Že se vlastně část autorů zabývá i otázkami, ukazuje třeba takové různé modelové situace, kdy ta rodina vlastně může být pro to dítě, pro toho literárního hrdinu, třeba dětského vlastně přínosná ve chvíli, kdy je odstraněn takový ten devastující faktor. No a to samozřejmě může mít různou podobu nějaké agrese třeba vůči členům rodiny a nebo jiné věci. Jo. Takže to si myslím, že je takový ten posun, kdy ta moderní psychologie a různé výzkumy a tak dále se odráží i v tom, že třeba někteří autoři už se na ty věci nedívají úplně jako ploše a že jdou víc do té psychologické hloubky a ukazují, nebo často se také zabývají třeba tím, že náhradní prostředí, které tomu dítěti poskytne, tak asi zázemí, klid, něco, co třeba předtím nemělo, to znamená podporu třeba nějakých svých talentů, představ o životě a tak dále, že to je důležité, že to nemusí být vždycky biologičtí rodiče, a že to mohou být také třeba pěstouni nebo nějaký jiný typ vlastně zabezpečení a výchovný nějaký systém, který se nabízí třeba v rámci té určité, nebo určitého civilizačního okruhu, když to tak řeknu. Tak toto všechno je samozřejmě taky něco, čeho si všímáme, že se trošku proměňuje v čase.
Znova bych tady připomněla i takovéto humorně pojaté, řekněme, sledování nebo glosování třeba života v rodině, což může být z jedné linie vlastně pros, které tady jsou také velice často vidět a vrací se k němu řada, nebo vrací se k němu řada autorů opakovaně. Pokud je o ty vybrané tituly, které já bych tady dneska, jak vám čas dovolí, ale s tím krátce zmínila, a víc třeba si můžete samozřejmě najít i prostřednictvím odkazů a tak dále, tak bych řekla, že jsou propojeny tím, že za prvé je to tady opravdu ta intencionální literatura pro děti a mládež. Několik titulů je tam světové, nějak jsou to převážně tituly z české literatury. Jsou to díla, tedy, která už byla psána pro toho mladého čtenáře. Spojuje je to, že jsou dostupná v tom našem prostředí po roce 1989. Myslím si, že ta hranice je prostě dána i tím, že i do toho zobrazování rodiny a třeba krize rodiny a tak dále se například v tom našem prostředí ty určitá ideologie promítala před rokem 89. Vzpomeňme na to, jak já nevím, Helena Šmahelová, když vydala velké trápení a ukázala tam rodinu, která je nefunkční a dítě dokonce musí na nějakou dobu do dětského domova, protože ty dospělí se nedokážou domluvit. Tak to vlastně byla velká diskuse i kolem té knížky, jestli je to odraz skutečnosti nebo ne a tak dále a tak dále. Takže opravdu řada takových problémových věcí se v naší literatuře de facto neobjevovala a ani překladová literatura takovou tématikou se k nám v podstatě nedostávala. Nehledě na to, že samozřejmě i ve světě se ta témata postupně otvírala. Jinak je tady ještě, řekněme, aby takové další společné hledisko, že domnívám se všichni ti autoři a autorky dneska tady zastoupení, tak jsou nějaké opravdu výraznější autorské osobnosti, které hledají třeba i nějakou cestu v rámci toho, jak je příběh komponován, jaké využívají prostředky třeba umělecké a snaží se, aby ten příběh byl prostě živý a aby dokázal zaujmout i třeba další generaci dětí, aby to nebyly prvoplánové příběhy. Jinak je tam samozřejmě také společné to, že ta rodina tam právě hraje nějaký důležitý moment, řekněme. No, je to nějaká důležitá součást toho příběhu. Takže se tam tematizují tedy různé rodinné vazby, někdy jsou do toho i vazby třeba mezigenerační, sourozenecké a podobně. Právě bych znovu zdůraznila, že jde o ty civilní realistické příběhy, to znamená, že nějaké sociální prostředí taky v těch příbězích dost často hraje důležitou roli. A zase je to něco, co nabízí tomu mladému čtenáři, aby poznával ty literární hrdiny, kteří jsou právě s určitým sociálním prostředím, ze kterého třeba sám čtenář nepochází, tak ty postavy z něj pochází a řeší problémy někdy, které jsou právě s tímto spojené. Zároveň ale bývá taky dost důležité, jestli je to viděno těmi dětskými očima nebo těmi dětmi jako literárními postavami třeba, jestli jsou těmi vypravěči. Většinou jde o příběhy, které myslím jsou srozumitelné čtenářsky a zahrnují v sobě nějakou silnější emotivní složku. No, dokážou zaujmout prostě toho čtenáře tím, že ty postavy, on se s nimi nemusí stotožňovat, to chci znova zdůraznit, ale chce s nimi prožívat ten jejich příběh, nebo vtáhnout ho, i kdyby na začátku nechtěl, tak vlastně najednou se přistihne, že chce vědět, co se dá děje, začne uvažovat s tou postavou o tom, co vlastně v tom příběhu je podstatné, co by se mělo stát a tak dále. No potom jakási umělecká kvalita a také to, že to zaměření je tedy na takovou širší, řekněme, čtenářskou kategorii nejen toho druhého stupně, ale já bych šla až třeba na ten konec toho prvního stupně, protože tam opravdu někdy vidíme, že některé děti jsou u čtenářsky zdatnější a třeba už by si četli ty příběhy pro toho, třeba pro nás běžného, já nevím, typického šestáka, sedmáka a tak dále. A zase někdy ten šesták, sedmák už sice je na tom druhém stupni, ale v podstatě třeba čtenářsky a i se zájmem o tu tématiku se ještě pořád pohybuje někde kolem toho konce druhého, toho prvního stupně základní školy. Takže
To myslím, že snad jako vysvětlení je, doufám, teda jasné, srozumitelné. Tady jsem jenom chtěla zdůraznit, že právě ten literární hrdina jako, řekněme, taková preferovaná postava právě té literatury pro děti a mládež je něco, co je opravdu součástí i těch příběhů, o kterých dneska se tady budeme bavit. No a protože čas pokročil, tak já už také se pokusím trošičku zrychlit. Mám tady jako první knížku Petru Braunovou. Já jenom naznačím vlastně, proč si myslím, že třeba vždycky ta kniha je něčím zajímavá, co od ní třeba pro ty z vás, kteří s ní nemají nějakou osobní zkušenost, možná o ní třeba slyšeli, tak co já bych třeba pokládala za zajímavé. Myslím si, že je tady taková typická, skoro možná, můžeme říct, rodina, která se snaží nově vzniknout. No, to je dneska dost časté, že rodiny se sice rozpadají, o tom mluvíme dost často, ale už méně mluvíme o tom, že ti partneři zase hledají, kteří prostě ztratili ty své původní partnery a už třeba nefungují naplno v té své původní rodině, tak ale hledají jiné, třeba partnerské zázemí. A to je mnohdy už spojeno i třeba s tím, že kromě toho nového partnera přijímají i jeho děti. Takže v tomto si myslím, že je to taková, bych řekla, současná situace, velmi častá. To si myslím, že je na tomhle zajímavé, že mnohé děti to sami zažívají. Dále si myslím, že je zajímavé, že jsou tady dvě takové hlavní dětské postavy. Ten třeťák, jehož teda nejhorší den v životě, my sledujeme v té knižce, Philip L., tak to je vlastně protagonista, ten hlavní hrdina. Ale vedle něho tam velice důležitou roli hraje 13letá Monika. Dívka, která je dcerou muže, který se s tou Filipovou maminkou vlastně zbližuje a neříkám, že se hned chtějí vzít, ale v každém případě chtějí, aby jejich děti se znali a aby nějak začali všichni společně fungovat. Takže toto je, myslím, zajímavé, že jsou tam vlastně takový dva potenciální sourozenci, kteří se ovšem nemají rádi, a to hlavně díky tomu, že právě ta 13letá, ta pubertální dívka, je taková nepříjemná a nechce vlastně akceptovat tu novou situaci. Takže nebudu vyprávět celý příběh, ale myslím si, že je takový realistický. Je třeba říct, že ten Filip je velice vstřícný, ale protože ta jeho vstřícnost nemá odezvu, tak se nakonec tak naštve, že se vlastně snaží pomstit té dítce. A způsobí situaci, dostane se prostě sám jako do situace a způsobí situaci, kterou určitě způsobit nechtěl. A to je velmi nebezpečná. V podstatě může být až úplně tragická. A díky té situaci se ta Monika dostane do ohrožení života, což je takový dramatický moment. To si myslím, že je na tom příběhu taky zajímavé. A pro mě osobně bylo velmi jako zajímavé a mnozí třeba učitelé, se kterými jsem o tom mluvila, nebo třeba naši některý studenti, kteří to vyzkoušeli s tou knižkou pracovat, tak mi potvrdili, že je vlastně v té knize velice zajímavý ta struktura textu, takový sled vlastně, který je jinak koncipovaný, než jsme běžně zvyklí, to znamená, že ta kompozice není po kapitolách a tak dále, ale že je to vlastně vždycky takový segment časový. No, to znamená, že my vlastně, a tím se zvedá samozřejmě to napětí, že my sledujeme, co se děje během toho dne, ve které chvíli, sledujeme to takovým úsporným jazykem, ale přitom pořád jsme v tom příběhu. A myslím si, že je strašně zajímavé, že my sledujeme jako neštěstí, které se tam stane, tak jak vlastně působí a jak ho vnímají různí aktéři toho příběhu. Někteří se do té situace dostali opravdu úplně nechtěně, někteří to způsobili, jako třeba ten Filip a tak dále, a tak dále. Takže ty různé pohledy, ty jsou tam zajímavé a to vlastně umožňuje tomu čtenáři, aby se nás také podíval těma různýma očima a to podporuje vlastně i takovou jako sociální inteligenci a emoční inteligenci a tak dále. A potom pro mě tam bylo ještě zajímavé, že ten Filip, který se potom snaží odčinit to, co způsobil, takže tam není úplně takový jako jednoznačný konec, který říká, že je mu automaticky odpuštěno. No, to mně připadá z hlediska těch dětských čtenářů zajímavé,
protože si myslím, že děti velice často čekají, že když něco provedou a může to být něco fakt škaredého, takže stačí jim řeknout promiň a jdeme dál. A že se vlastně prostřednictvím tohohle příběhu a diskuse vlastně nad tím příběhem můžeme bavit i o tom, že jedna věc je se formálně omluvit, když prostě něco provedu. Druhá věc je, že bych měla tak nějak účinně jako tu lítost projevit a něco udělat, jako opravdu, kde je jasně vidět, že o tom přemýšlím a že bych to chtěl napravit a tak dále a tak dále. A to tam je ten náznak, ten pozitivní. To si myslím, že to je dobré a že s tím se dá taky pěkně pracovat. A pak je tam ještě zajímavé, že autorka vlastně nabízí těm čtenářům takové podnětné otázky. No, ona je vlastně pořád vtahuje do toho děje a odkazuje těmi otázkami třeba i k tomu, jestli něco podobného oni zažili, nebo co teď vlastně v té chvíli, jako o čem přemýšlí a tak dále. Takže myslím si, že je to prostě i kompozičně zajímavá knížka a že se s tím dá dobře pracovat nejenom na prvním stupni základní školy, ale myslím, že i v tom prvním, druhém, tím, myslím, šestku, sedmičku na tom druhém stupni základní školy. Takže doporučuji, navíc obecně by měla víc času Petra Braunová, aby si zasloužila možná samostatné povídání. Ona má takovou škálu zajímavých příběhů pro různé věkové kategorie, že si myslím, že opravdu patří mezi velmi zajímavé autorky. A já tady mám od ní ještě jednu knížku, kterou taky pokládám za velmi dobrou. A teď je to už, bych řekla, opravdu výrazný pro ten druhý stupeň základní školy, protože hlavní hrdina chlapec je vlastně 15letý kluk, který končí základní školu a je jako v takové té chvíli, kdy vstupuje do další etapy svého života. Takže tady se pracuje s mnoha takovými jako symbolickými záležitostmi. 3333 kilometrů v Jakubovi je zase název, který nám umožňuje, abychom se bavili o tom, prostě proč ho autorka zvolila, co to všechno v sobě může vlastně nést. Já jsem tady prozradila pro ty, kteří by náhodou knižku neznali, že vlastně se to celé odehrává na pozadí takového prázdninového příběhu. Všechny ty otázky složité, to tím myslím třeba rodinné. Chlapec, který je tady jako hlavní hrdina, tak je z rodiny, ve které otec delší dobu nefiguruje, jenom okrajově vlastně, takže se přerušily určité vazby, takové pevnější, které většinou čekáme mezi rodiči a dětmi v běžné rodině. Ale ten tatínek to chce napravit, byť možná pro někoho trošku na poslední chvíli, a nabídne synovi, aby spolu jeli na takovou dlouhou, vlastně celoprázdninovou cestu, a to je ta svatojakubská poutní cesta, proto k tomu Jakubovi je to samozřejmě ta známá poutní cesta do Santiago de Compostela. A má to být na kolech a má to být takové jako dobrodružství a zároveň prostě spousta věcí poznání. A to mě na tom právě připadá takové zajímavé, že vlastně i ten čtenář si je postupně uvědomí, nebo k tomu můžeme, myslím, docela dobře dovést, že je to vlastně taková mnohočetná cesta. No, že je to samozřejmě ta cesta do toho konkrétního místa a můžeme to pojmout tak, že budeme hledat žáky, kde prostě je Santiago de Compostela, můžeme tam platit mezipředmětové vztahy a spoustu dalších věcí. Dokonce možná někteří si mohou mít i nějakou svou zkušenost, kdo ví. Ale myslím si, že samozřejmě podstatná je ta psychologická rovina, ta myšlenková vlastně, která toho přesahuje, že je to svým způsobem taková jako iniciační cesta pro toho hlavního hrdinu, protože vlastně poznává sám sebe, určitý chvíli i hranice svých třeba fyzických a psychických schopností a možností a to, jestli je schopen se znovu prostě na tu cestu vydat a jestli je schopen překonat různé překážky, takže o tom to samozřejmě také hodně je ten příběh a že vlastně oni hledají spoustu otcem sobě cestu, byť ten syn teda tím není zrovna úplně nadšený na začátku a moc se po té myšlence nevěří. Ale zároveň i prostě každý sám k sobě, že i ten otec si určitě musí uvědomit spoustu věcí, které třeba nedělal dobře. A i ten chlapec vlastně se může podívat na to, jak vlastně vnímá ten vztah. O co mu jde, jestli ho chce napravit, nechce, jo? Jak vlastně celou tu situaci vidí. Takže zas můžeme se tady u téhle knížky třeba na trochu jiné úrovni bavit nějakými šestáky, sedmáky.
ale velmi zajímavá, by to mohla být diskuse třeba z 8. 9. Já si dovedu si představit jako výchozí příběh, který oni by velmi jednoduše, rychle přečetli. Ale na druhou stranu je otázka, jestli by se dostali úplně ke všem těm možným vlastně výkladům, interpretacím, chcete-li. Je tady určitě ještě dobré, já jsem tam, teď už asi není tolik času, abych ještě připomínal i ilustrátory, ale určitě Nick Karin také přispěl k tomu, že ta knížka je prostě zajímavá, pěkná i na pohled. A ještě bychom o ní mohli říkat spoustu dalších zajímavých věcí. Určitě psychologicky zajímavý text. Další knížku, kterou tady mám, tak to je od Michaly Fischerové, Nikolina cesta. Což je vlastně zase příběh neúplné rodiny, ale tady v tomto případě je to opravdu takový příběh v mnoha momentech vyhrocený tím, že do té rodiny, která vlastně po smrti otce je neúplná, tak vstupuje nový partner, který sebou přináší agresivitu. A tedy vlastně téma domácího násilí, které se ale projevují určitým dětem. To znamená, v té rodině jsou dvě děti, je tam mladší Martinek a je tam Nikola, která odpovídá těm čtenářům druhého stupně základní školy svým věkem, takže určitě dovedou mnohé její pocity, způsob vyjadřování a tak dále pochopit. A tady mě jako takové zajímavé téma prostě připadá to, že tady vyznívá ten příběh tak, že si mohou děti uvědomit, že vlastně děti nejsou slabé, pokud jde o řešení určitých problémů. Že mají šanci se do toho řešení nějak zapojit, vyjádřit se k němu. Někdy i třeba udělat nějaký krok, který dokonce pohne, jo, k tomu ty dospělé, aby věc řešili. Tady je, myslím, srozumitelně vytvořená postava matky, která selhává jako dospělý člověk. A jako opora pro ty děti. A v určité chvíli se vlastně ty děti, hlavně ta Nikola, stává oporou pro tu matku. Což zase není výjimečná situace, řekněme si upřímně, takže zase je to něco, co možná mnohé děti budou znát i vlastního života. Ale ty, co to neznají, tak si možná uvědomí, jaké mají štěstí, že třeba mají fungující rodinu, bezpečí doma a spoustu dalších záležitostí. Takže ono vždycky se dá k té interpretaci toho příběhu přistupovat různě a ukázat vlastně ty různé možnosti. Ale ta síla té Nikoly je tam určitě důležité téma. Také to, že to není zase prvoplánově pojatý příběh, jo? To vedlo prostě jednoduchou cestou k tomu, že ona hned ví, co má udělat a udělá správnou věc a hned se všechno vyřeší. Naopak, ta autorka se prostě snaží ukázat, že to je psychologicky velice složité, jaké tlaky vlastně vnímá, jak ta matka třeba se bojí, aby sociálka nevstoupila do řešení toho případu a tak to Nikolu vlastně brzdí v tom, aby o té věci nemluvila, co se doma děje a nevěří a popírá vůbec realitu toho, co se v té domácnosti děje v době, kdy ona třeba není doma. Takže toto všechno jsou určitě taková zajímavá, důležitá témata, bohužel smutná, ale vychází z reality. A je třeba říct, že je tady takové jako vyznění zase pozitivní směrem k tomu, že věc se může řešit, že je to někdy těžké se rozhodnout, ale že je dobré se rozhodnout a že je to správné řešení. Ale co mě tam ještě připadá zajímavé, je taková pasáž, kdy ta Nikola vlastně vypráví svému bratrovi v nemocnici, tam se oba dostanou po jednom vrcholném konfliktu, řekněme, tak mu vypráví pohádku. A to je vlastně příběh, který je takovou metaforou o tom, že prostě pro každého, i pro toho, kdo je plízněný a kdo zrovna se nachází ve strašně nešťastné situaci, existuje naděje. A to si myslím, že je takové pozitivní poselství toho díla. Já jsem tam u některých příběhů, kromě takové silné, řekněme, emoční linky, ještě zdůraznila také formativní charakter, jo, díla, protože samozřejmě my víme, že prostě literatura vedle té estetické funkce, bez toho by nebyla beletrie, má nějakou funkci také poznávací, naukovou, řekněme, ale má také format, možná bych použila výraz, který se dneska hodně používá v literární teorii, informativní, to znamená něco se dozvídáme o světě, o době a tak dále, někdy i faktografii určitou, třeba tady jsme předtím měli tu kompostelu, tak mohu vlastně hned si odnést nějaký poznatek o Španělsku a o poutním místě a tak dále.
Ale vedle toho je také důležitá formativní složka, formativní funkce literatury. A tu samozřejmě zase v té literatuře pro děti a mládež dost často jako učitelé hledáme, říkáme si, bude to vlastně ovlivňovat ty děti k tomu, nebo ty naše čtenáře k tomu, aby se nějakou otázkou více zabývali. Tak to si myslím, že je taky taková jako důležitá součást. Potom je tady taková zajímavá knížka, to fakt musím zrychlit a určitě nedojde na všechno, ale budete to mít v té prezentaci, ty odkazy. Janu Boštovcovou jsem tady uvedla, ale samozřejmě známa řadou různých knížek, ale já tady mám knížku Jdi pryč, kde je zase, myslím, jiné pojetí rodiny a jde tady o takové setkání dívky z běžné, bych řekla, takové tradiční rodiny, kde se hodně dbá na řekněme společenský status, na zabezpečení finanční rodiny, ne pro peníze samotné, jo, peníze pro peníze, ale proto, aby ty děti měly to zázemí, které potřebují a mohly realizovat všechny své představy, sny, kroužky a já nevím, co všecko. Ale ta hlavní hrdinka se vlastně dostává do rodiny, která na tom finančně tak dobře není, potřebuje pomoc, má 4 děti a ona vlastně ty děti pomáhá hlídat. A najednou z té prostě aktivity, která pro ně ani nebyla z finančního důvodu důležitá, protože na to zázemí má, ale protože se nudila. No a říkala se, tak něco prostě budu dělat, zkusím něco jiného, ještě si nějakou korunu přivydělám, tak ona se vlastně dostává do prostředí, kde ten model rodiny funguje jinak. To mi tak něco se připadá zajímavé, že jsou tam takové dva různé modely rodiny a že se ti hrdinové taky proměňují, že se snaží vlastně třeba ta Magda, ta hlavní hrdinka, se nějakým způsobem třeba pozměnit. Tady je takové zajímavé, to jak můžeme připomenout Nomen Omen, Magda nedomová, jakoby neměla ten úplný, jako takový ten milující domov, má to zázemí. No, ti rodiče nikomu neublížují, jo, s ním dětem, ona má tam kde ještě sestru. Tam nejde o žádné takovéhle věci, ale jsou si tak trošku všichni cizí, moc o sobě neví, moc se o sebe nezajímají. Každý si žije ten svůj život a vlastně jsou mnohdy i rádi, že ten zbytek té rodiny moc do ničeho nemluví. A tady v tomto případě ona jde vlastně do rodiny, kterou autorka nazvala Hladíkovi, takže třeba mě to evokovalo úplně to pohlazení jako vlastně součást každodenního života těch dětí v této rodině. A je tam ještě jeden zajímavý moment, který my se zase v naší literatuře tak často nesetkáváme v té oblasti literatury pro děti a mládež, a to je to, že ta rodina těch Hladíkových jsou věřící. No tam to téma není nějak úplně rozpitováváno a není tam jako akcentováno jako zásadní, ale je tam pod tím povrchem a v některých situacích vlastně ta Magda přemýšlí, co ta víra, protože má, není z věřící rodiny, tak co ta víra vlastně těm dětem dává, co to pro ně znamená. Takže zase může to být něco, co třeba ty děti čtenáři ne vždycky znají a může to být způsob, jak se s tím setkat, jak o tom třeba přemýšlet a pochopit, že třeba někdo ze spolužáků tak je z takové rodiny a tak dále. Zase může to být určitý typ postav, se kterými se takto mohou potkat. Takže i ten světonázor, který se tady dostává do toho rodinného zázemí jako důležitý prvek, tak to si myslím, že je taky zajímavé. Je tam zase spousta námětů pro diskusy a ta vlastně už dospívající Magda na základě toho, jak se proměňuje její osobnost během různých zkušeností, ta kniha má různé takové peripetie, které tam sledujeme, tak si potom vlastně vybírá, jak se v určité chvíli svého života ke konci té knihy rozhodne. A je vidět, že tam dochází k nějakému prostě hodnotovému názorovému posunu. A to je určitě taky zajímavé. No? Třeba se bavit o tom, jestli ti čtenáři pochopili, proč to tak je, jestli tomu věřili, jestli to autorka zpracovala věrohodným způsobem. To je vždycky znak dobré literatury. A mám tady dračí polévku od Aleny Ješkové. Tu bych doporučila hlavně proto, že v některých třídách mohou být děti vietnamského původu. Tady v tomto případě ten hlavní hrdina je právě chlapec vietnamského původu, který, no výborně, já tady se omlouvám, já možná reaguji z těch rychlých, jako z těch časových důvodů na ty rychlé čety, ale jsem moc ráda, že tady někteří reagují, že je to skvělá kniha. Opravdu si myslím, že je zajímavě napsaná na Alena Ješková, nabízí opravdu škálu různých žánrů, zajímavých i převyprávění starých pověstí českých, je výborné, určitě si myslím,
stravitelnější pro dnešní děti, výrazně stravitelnější a zajímavější než třeba Jiráce ve vší úctě ke klasikovi. Jo? Takže tady v tomto případě Alena Ježková tímhle příběhem si myslím, že otevřela zajímavé téma, protože zase kolik máme knížek, které by ukazovaly život nějaké jiné komunity. Jo? Je pár knih, které se věnují vietnamské komunitě, vietnamské, romské komunitě, není jich mnoho, ale právě ta vietnamská komunita je u nás poměrně početná a myslím si, že si zasloužila takovou knížku a že prostě jako je to hledání identity, kdo vlastně jsem, když jsem vyrostl v téhle zemi a žiju prostě způsobem života, který je tady typický, ale doma máme nějaké zvyky a mám prostě část rodiny jinde a oni zase třeba vychází z jiných nějakých třeba životních hodnot a postojů a z jiných tradic. Takže toto si myslím, že je všechno zajímavé a že pro ty české děti to může být vlastně i setkání s tím, jak třeba ty vietnamské rodiny přistupují k výchově, ke svým dětem a k různým prostě vazbám, vztahům. Takže zase doporučuji se na to podívat. Možná tu Martinu Driverovou bych asi v téhle chvíli taky vzala jako velmi hopem, protože tohle si myslím, že je poměrně známá knížka. Já jsem si dlouho myslela, že ji zná každý, ale teď jsem narazila shodou okolností na to, že třeba někteří kolegové ji neznali na jednom z takových setkání workshopů, kterou jsem se zúčastnila, takže jsem ji nakonec zařadila. Myslím si, že opravdu je to zajímavě podaná tematika života rodiny, ve které je dítě s Downovým syndromem, ale zároveň i zdravé dítě. A myslím, že autorka zvolila výborný postup tím, že udělala vypravěčku toho příběhu z 10leté Martiny, která je tím zdravým dítětem v té rodině, ale vlastně nám všechno kolem té rodiny vypráví, glosuje prostě a velice otevřeně, jo? I s tím, kdy, jak se třeba cítí, jak je to složité žít vlastně takto, kde je pořád jako určitá práce, obava, péče o toho sourozence, někdy těžko vysvětluje svému okolí, svým vrstevníkům, jak se situace má, proč ten sourozenec, ten bratr vlastně reaguje tak, jak reaguje a tak dále, tak dále. Důležité je takové to poselství, si myslím, lásky, pochopení, jo? Že můžeme být někdy naštvaní a že můžeme prostě mít někdy všeho plné zuby, ale důležité vždycky je, jestli nakonec převáží ta vzájemná propojenost, jo? V rámci té rodiny a to, že ona se vlastně učí vnímat prostě jiné lidi, lidi odlišné, být prostě obětavou a tak dále. Prostě zase mluvíme o sociální inteligenci, třeba kterou chceme v dětech pěstovat. Tak tohle si myslím, že je taky zajímavý příběh a hlavně i ten úhel toho pohledu vypravického, že se osvědčil. Krištofe Neblbni a Slezdou, Iva Procházková, vynikající autorka. Tohle je menší kluk, osmiletý, ale zase u těch páťáků, šestáků úplně klidně by jeho příběh mohl být takovým námětem pro diskusi. Prostě najednou má kluk všeho dost. Čtou ho rodiče, protože se rozchází a on vůbec nerozumí tomu, co se děje, protože ani nechce. Jo? Když potom v průběhu té knížky začne přemýšlet o různých věcech, tak si vlastně uvědomí, že ty rodiče se odcizovali už delší dobu. On to samozřejmě nepojmenuje takhle. Ale najednou si začne uvědomovat určité situace. A toho potom vede k tomu, ve chvíli, kdy začne myslet na ty jiné a na to, co oni cítí a proč dělají to, co dělají, tak vlastně začne tu situaci vidět trochu jinak a začne v sobě nacházet určité pochopení. Jo? Nebude z toho nadšený, ale právě to, že se posune od té nevraživosti a toho odmítání toho problému k tomu, že se snaží pochopit, tak to je, myslím, ten důležitý moment a ten nabízí právě třeba i to věci. On, když se naštve, tak prostě uteče za vesnici, tam se vyšplhá na skálu a nechce dolů. Jo? Nikdo k němu nemůže pořádně, všichni se bojí, že spadne, že se blíží noc a co vlastně se bude dít. A je tam věc komunikace. Jo? Mezi lidmi, kamarádi, rodina, argumentace prostě, toho, jak se navzájem posloucháme, jak prostě navzájem na sebe reagujeme a tak dále. Takže všechny tyhle otázky tam jsou, myslím si, že to taky, tak jak vždycky u Ivy Procházkové, tak to nabízí spoustu námětů povídání si o tom textu a o tom hrdinovi a o řešení těch situací. A zase, tady je vlastně
milující rodina. Jo? Chci říct, že opravdu se nevybírám knihy, kde by byly nějaké obrovské tragédie. Jo? To, samozřejmě to, že se rodina rozpadá, je vždycky smutné. Ale nemusí to být tragédie, když to tak řeknu. Může z toho být cesta, která je nakonec vlastně přijatelná pro všechny. A důležité je, aby se z toho nevytratil ten zájem o toho chlapce, o jeho pocity, aby se o těch pocitech hovořilo. No, Uzie pomeranče, ty bych teda teď s dovolením přeskočila, protože si myslím, že mnozí viděli film, ale knihu velmi doporučuji. Iva Procházková je opravdu zajímavou autorkou a já jsem film neviděla, takže se netroufnu srovnávat. Nicméně kniha, myslím si, že musí být jako víc jaksi do hloubky propracovaná, typla bych si, než ten scénář, aspoň podle ukázek, které jsem viděla, ale nechci ho nějak zapracovat, každopádně knižka je výborná. Zrovna tak teď přeskočím jenom z domu, protože to je také dohledatelné i v té třeba porovnání i té televizní podobě toho televizního filmu. Zase je tady důležité téma. Co je vlastně rodina? Jo, jestli je to takovéto zázemí, kdy prostě dítě nemá hlad, dostane všechno, co potřebuje, může dělat to, co by chtěl, pokud je to v mezích toho, co rodiče schvalují a tak dále, tak dále. Prostě vlastně mu na první pohled nic nechybí. A nebo jestli vlastně tu rodinu a její podstatu a přínos pro to dítě tvoří něco jiného, tak my jistě víme, že asi se shodneme všichni na tom, že je toto něco jiného. A to právě někdy člověk pozná mimo svou rodinu a uvědomí si to. A tím se třeba srovnává hodnoty. Jo? Záleží samozřejmě na tom také, kolik je mu let a jak to vnímá. Takže tohle je určitě zajímavý příběh toho 12-letého Libora, který si právě uvědomí, co je v tom životě a těch vztazích podstatné. Tady mám zahraničního autora, na kterého bych ráda upozornila, to je David Almond, jeho hra Na smrt, pokud neznáte knížku, tak doporučuji kvůli různým vlastně úhlům pohledu. Je to opravdu významný britský autor, řada ocenění. A tenhle román, který ovšem trošku popírá jednu věc, co jsem tam říkala, že budeme čistě v realistických příbězích. Tady jsou určité momenty, kdy do toho realistického příběhu i s tím rodinným motivem a mezigeneračním motivem, tak vstupuje taková menší míra té prvky magického realismu, ale myslím si, že to nenarušuje tu hlavní linii příběhu tak, aby se v tom ten čtenář ztratil. Jo? Myslím si, že i ty čtenáře, kteří mají rádi ty realistické příběhy, takže tohle bude bavit a ti, kteří mají rádi i to magično, tak by to možná mohlo také ještě navíc k tomu vlastně přitáhnout. Tady bych viděla jako takové hlavní téma v rámci té rodiny to, jak se střídají generace. Tady je hodně důležité, že rodiče a ten chlapec se prostě stěhují dědečkovi, který už se sám o sebe nemůže starat, po smrti babičky zůstal sám a sám cítí, že jeho život se uzavírá. Dokonce má pocit, že ten život už pro něj po smrti té babičky i ztratil smysl. Navíc se k tomu přidávají choroby. A je tam, myslím, velmi pěkný motiv toho, jak pro toho dědečka je důležité, že tomu vnukovi sděluje spoustu informací o svém životě, o životě té rodiny, toho města a tak dále. A tím vlastně jakoby ta paměť toho dědečka, ten dědeček sám, jo, jako osobnost, vlastně úplně neodcházeli, protože tou pamětí se tady vlastně něco zachovává. A to si myslím, že je velmi pěkný motiv. Ta kniha je výborně napsaná, je dramatická a je tam ještě řada takových motivů jiných, které se týkají třeba místa jedince v rámci vrstevníků a vůčího principu, třeba který se uplatňuje v dětských partách. I to téma smrti je tam velice zajímavě pojaté. Pokud jste knížku nečetli, opravdu doporučuji se na ní podívat. Luke a John, to je vlastně taky taková zajímavá knížka, ke které taky bychom mohli dlouze hovořit. Tady zase si myslím, že je zajímavé to, jak očima toho vypravěče, zase ta narrativní strategie, kterou uvádím, je vlastně postavena velmi atraktivně pro toho čtenáře, protože my prostřednictvím toho Luka, který vlastně celý ten příběh vypráví a zase někdy ironicky, někdy prostě opravdu velice jako úzce vidí ten všechno kolem toho, tak se nějakým způsobem dostáváme do velice zajímavého, psychologicky zajímavého
příběhu, kde ten druhý chlapec, se kterým se setkává, poznává ho, tak je vlastně z jiného sociálního prostředí a to zase nabízí spoustu otázek a spoustu možností k diskusím. Takže opravdu jedno z velmi taky zajímavých knížek. Miliony taky přeskočím dneska dovolením a uzavřela bych to knížkou poslední a to je Drsňačka Hollis, o které si myslím, že stojí opravdu za přečtení. Já jsem tady dala nějaké informace, protože vím, že existuje film, který, jak jsem tady slyšela, tak je velmi dobrý, dokonce mám dojem, že na Slovensku ho Slovenská televize vysílala svého času, já jsem ho teda neviděla, jenom nějaké ukázky, ale v každém případě ta knížka stojí za pozornost prostě proto, že ta hlavní hrdinka je velmi nekonformní. Vlastně ukazuje nám autorka velice realisticky, se příběh dítěte, která prostě vyrůstala bez rodiny, rodiče ji odložili a ona prochází různými pěstonskými domovy a ne vždycky se to podaří, jo? Zas, aby to, není to žádná idyla. Jo? Jedna věc je, že někdo dá i třeba jako pěstom tomu dítěti nějaké základní zázemí, ale pořád tam ten holist prostě chybí nějaké zakotvení, jo, cítí se sama, prostě nemá žádnou oporu, nevěří si a někdy to projevuje naopak tím, že vypadá, že je strašně sebevědomá a tak dále, prostě protivná pubertěčka, se kterou je těžké vidět. A je tam velice zajímavá postava, která se jmenuje Jessie a která ji vlastně nabídne v určité fázi toho jeho života tu pěstonskou péči a je tam důležitý moment, že také odhalí její talent. Tady je jedno, že je to zrovna kreslení, ale mohlo by to být cokoliv jiného. Prostě důležité je, že se začne projevovat skutečný zájem o to, kdo ta Hollis vlastně je a kdo je, nebo kdo by i chtěla být třeba a jak ji v tom podpořit. A ona prostřednictvím, takže si vlastně začíná žít trochu jiný život prostě tím, že se na svět začne dívat jinak. A nakonec vrací vlastně té dosí, která má své prostě problémy postupně vzhledem ke stáří, tak ji vlastně vrací, to, co ona jí věnovala a pro sebe nachází ještě vlastně jiné východisko pro ten další život. Takže zase pokládám za důležité, že je tam takové jako pozitivní vyznění, ale žádný laciný sentiment, jo, jednoduše řečeno. A to si myslím, že je taky důležité. No, já jsem vás strašně zdržela. Takže všichni, co vydrželi, tak jim děkuju. A pro ty ostatní samozřejmě je tady ta prezentace, jsou tam odkazy a na čety se ráda podívám. A pokud bude nějaká příležitost, třeba se ještě setkáme při nějakém jiném tématu. Uvidíme. Mějte se moc hezky a děkuji i za milé pozdravy a některé reakce, které jsem si tam teď v rychlosti stihla přečíst.